Ahoj, tak vítám do dalšího videa o historii Plzně. A stojím před novým divadlem v Plzni s úžasným vejcem. Tohleto místo bylo hrozně dlouhou dobu prostě parkoviště. Ono to je blízko centra, tamhle když se podíváte, jak vidíte už věž a kousek odtud vidíte sady 35. A z tuhle ty strany se vidíte Plazu, shopping center. Tady na tomhle místě vždycky stály cirkusy, dřív ještě, když tady bylo volno, takže stejně docela nechutný. A pak nějakou dobu se tady hrabali, protože tady byly nějaký starý domy, takže jsme se mohli koukat to, jak to tady vypadalo ve sklepích a podobně. No a nakonec se rozhodli zastupitelé města Plzně, že postaví nový divadlo. Byl to úžasný plán, našli ho tenkrát paní Krejzová s nějakým ještě politikem v Itálii nebo kde a prostě řekli si, tak tohle musíme postavit. Nakonec to stálo hodně víc samozřejmě než mělo, ale problém je, že to hlavně vypadá úplně jinak než mělo, než jak bylo původně vykresleno. Třeba tohleto vejce, to měla být taková úžasná pochromovaná sféra, no a zbylo z toho prostě odporný betonový něco. Vypadá to, že se z toho něco vylíhne, tak já doufám, že jednou se něco z toho vylíhne, protože je to tady hnus. Jinak ten nápad postavit tohleto divadlo je prostě úžasný, protože tady je prostě obrovská silnice, která vede i do zatáčky, to je vlastně to, kam, kudy se pak jede na Prahu. Je tady strašný ruch. Vymysleli to tak, aby to bylo na místě, který každý vidí, protože tudy často jezdí lidi právě autem, ale jinak to prostě asi nebyl moc dobrý nápad. No. Tady tuhle ta přední stěna, tam měla být úžasná, ona je prosvětlená zevnitř, ale zvenku měla vypadat prostě úplně jinak. Měly to být takový plošky a mělo to být taky celý stříbřitý. No. To divadlo i vevnitř, teda podle kritiku. Když se podíváte na Arch Wars, mají výborný video o tomhle divadle, takže to se určitě podívejte. Každopádně, tato část Plzně se dřív vlastně objevovala nebo prostě rozléhala záměstskými hradbami. Tamhle, jak začínají už ty budovy, tak tam vidíte, tam vlastně byla městská hradba. No a tady všude, i kousek dál, až uvidíte, tam ještě zbylo takový malinký místo na parkoviště, nebo na nějaký odporný mini cirkus. Tak na všech tuhle těch místech žili vlastně občané, dost často třeba i Židé, kteří žili pak kousek dál. Protože to byli prostě jakoby lidé, kteří neměli bydlet ve městě, takže občas, když byl nějaký dekret, že někteří nežádoucí občané musí bydlet za městskými hradbami, tak se žilo prostě tady. Bylo to docela pěkný místo a hned naproti jsou takzvané sady 35, o kterých natočím zvlášť video, protože tam stála kdysi významná budova. Takže to je nové divadlo a bývalé ruiny. No, oni to jsou i dneska ruiny, když se na to podíváme, je to odporné.